Krásný den, milí diváci. Dnešním hostem je specialista na onemocnění, bolesti a transformační coaching Ondřej Duchopár. Dobrý den, diváci, těší mě. Ahoj, zdravíme tě. Mám na tebe první otázku. Máš radu pro lidi, kteří vyzkoušeli úplně všechno. Nic nefunguje a stále je bolí tělo. Mám radu, protože tito lidé ke mně přicházejí. Jsem takový jejich oblíbený člověk, který jim pomáhá s těmito věcmi. A vlastně je to práce s emocemi. Je to práce s emocemi, na kterou neustále zapomínáme. To naše tělo je udělané jako software, kdy v každém místě po těle máme nějakou emoci, kterou si máme rozklíčovat sami a kterou máme dát jako zvědoměnou a jako takovou, kterou už v tomto životě nechceme prožívat. Jo? To znamená například, pokud budu prožívat nějaký vztah se svojí matkou, velice pravděpodobně tento stejný vztah budu chtít prožít ve svém životě. Tak, abych se nějak jako netraumatizoval. Jo? A postupně se naučil, že třeba možná matka byla psychopatka, takže třeba není dobrý žít s psychopatickými jedinci, protože vám to může ubližovat. Máte vyřešenou matku? Přijde macecha. Jo? Zase další úplně stejný vzoreček. Nemáš vyřešeno, nedělal si, nepracoval si na tomhle tématu, musíš se do něj podívat. Bohužel jsem zjistil, že ačkoliv jsem prošel spoustou tréninků a spoustou učení se různých technik, tak a opravdu jsem na tom pracoval léta a léta na těchto tématech, máma, macecha, tak stejně jsem si musel prožít ten osobní příběh, kdy jsem žil se dvěma ženami, které byly úplně stejný, jo, vizuálně i chováním. A pak jsem si uvědomil vlastně to, že jsem se nepodíval dobře do těch vzorečků, do toho dospívání, co je za vzoreček, že po svatbě se každá změní třeba, jo? Že se stane úplně jinou osobností, že tohle jsem se nevyřešil, nebo že jsem se nepodíval na něco dalšího. To ovšem, když pojedu na nějaký jako rituál, třeba auhaskový, anebo to se mi stalo, že na té auhasce přišla za mnou maminka ve snu, nebo to na to není sen, že jo, v tom stavu, ale se zavřenýma očima, a řekla mi, že mě má ráda. To je super, ale nepomohlo mi to k tomu, abych pak nemusel prožít ten samý životní příběh, jako můj táta se svou matkou v jiný roli. Dává to trošku smysl? Dává, takže je třeba rozklíčovat prostě ty vzorce, abychom neopakovali třeba nějaké škodlivé věci pro nás? Je to tak. My vlastně žijeme neustále ten život těch našich rodičů, prarodičů. V tantře, v klasické tantře, a tedy teď teda myslím tantru jako nauku, ne masáže, tak tam se tomu říká, že nosíme kabáty našich rodičů, jo? A dědečků. A velice vtipně ten mistr tam říkal, přece nechcete, aby vaši ženu miloval váš dědeček, jo? V posteli. Takže pojďte se na to podívat, zvědomte si to. Ale i tak, i když jsem cvičil třeba tu jogu a udělal jsem si instruktorský kurz, tak každé ráno vlastně jsme měli masáže, jo? Ty se dávají navzájem. Je to masáž oblečená a nohama, jo? Chodíte potom druhým takhle hezky. To je tradiční tantra. A pak pochopitelně jsou ty sutry, ty sexuální, ale to už je teda opravdu velká nadstavba. No nicméně, ráno jsem si všiml jedný paní, která mi řekla, nestoupej mi prosím dole na ty bedra. Jo? Takže jsem pod ní chodil, dával jsem si pozor na bedra a zeptal jsem se potom na konci, prosím tě, jak dlouho cvičíš jogu? Ona mi řekla, 25 let cvičím jogu. OK, proč tě bolí bedra? A ona, bolí mi stále bedra jako celý život, jo? Nemám s tím problémy. Protože to je moje denní praxe, tak jsem se hned zeptal, 7 až 14 let máš nějaký trauma, co se tam stalo? Jo? Protože to je druhá čakra období dospívání 7 až 14. Ona mi řekla, ano, o tom bych věděla. Říkám, chceš to zpracovat? Chceš, aby tě ty bedra nebolely? No, to je dobrý. Takže vždycky máme tu volbu říct, ano, nechceme, třeba tomu nevěřím, jo? Nebo nechci. Jo? Ale já jsem opravdu jako minulý rok si prošel takovou jako hezkou cestu, kdy jsem si musel sednout, stavil jsem obytný auto, kamarád mi s tím pomáhal, měl tam udělal nějaké věci vevnitř, pořád se to táhlo, nebylo to neustále hotový. A já jsem začal chodit za kamarádkou, která mi předestává věci v kinesce. A já jsem vlastně si řekl, dobře, ještě asi mám nějaký domácí úkol, který potřebuji udělat, než odjedu. Já jsem se musel vyčistit ty vztahové věci. Jo? Ten vztah s mámou, s macechou, se svojí jednou přítelkyní, bývalou manželkou. Uzavřít to. Rozumím dobře, že jsi chtěl vyrazit na výlet, ale jo. Vlastně si nemohl vyrazit, dokud si nevyčistil nějaké svoje staré vzorce. Přesně tak. Ten balíček by mi totiž na té dovolení překážel. Na těch zádech. Nemohl bych být v tom štěstí, v té radosti, v takový. Pořád bych ještě myslel na nějaké staré věci. A dokud nemáme hotové ty domácí úkoly, tak se nikam nejde. Já můžu tady teď udělat to, že budu lidem dávat zdrojovou energii a budu říkat, jako bude to super, budete se opravovat. Určitě něco bude probíhat. Jestli Janička, my tam můžeme zůstat na chvíli na tom obraze. Mně se docela takhle hezky s ním mluví. Děkuju. Tak. Vlastně ti diváci, kteří jsou citlivější, tak už teď můžou cítit nějakou energii. Pro mě to byl takový začátek léčitelství vlastně v podstatě tohleto, jo? Když jsem přišel s tím, že jako můžu někomu na dálku upravit záda, jo? Nebo můžu někomu pomoct s něčím, jo? Vymknutý kotník, bolesti zubů a podobně. Ale ty velký zázraky se nikdy nestanou, než se podíváte přímo do těch emocí. Takže tohle to byla taková moje základní škola, kde jsem si říkal, jo, to je dobrý, ale nechci to nikomu dávat jenom tak, tuhletu energii. Teď stále diváci můžou sosat, i ty můžeš cítit. Ale problém je v tom, že pokud si neřeknu, a dám teda konkrétní příklad, jo, nechám to puštěný to pole tady, ať si to hezky diváci užívají, asi nějak to má být takhle prostě teď. Mám z toho husí kůži hezky, takže možná někdo cítí. Měl jsem jednoho klienta, povím příběh. Jo? Přišel za mnou klient, namakaný, mladý, krásný chlap, každá ženská by se na něm otočila. Jo? Záchranář usilových složek státu. Takže ještě jako v tenhle ten aspekt jako nádherný, jo. A teď ten člověk přišel a říká, helejte se, já jsem prošel vším, jako já jsem prošel tím klubem zdraví, jo, a tím plynutím božským a mě furt bolí to břicho a furt mám ten únavový syndrom. Tak jsem se posadil do toho křesílka tady hezky a říkám, budeme dál pouštět do toho. Tak a říkám, no a kde vás to bolí? A on říká, přímo takhle břiše, jako úplně břiše mi to bolí, navíc mám únavový syndrom. Únavový syndrom neřeším, protože to je jednoduchý vyčistit jenom ty energetické centra vlastně a pro mě to je jednoduchá věc. Starý olej v autě. Bolest břicha je vždycky všem specifická, nebo jak bolest v jakýmkoliv místě v těle. Já jsem se podíval do tohoto různého pole 3+, tak se to jmenuje to místo, a zjistil jsem, že on má takzvaný syslí komplex. To je zajímavý název. Syslí komplex. Co tím myslíš? Je to taková hrabivost. Sbírání starých věcí. Hromadil staré věci. A ten člověk na to opravdu nevypadal. Mladý, hezký chlap. Já jsem na to koukl, říkám, já to testuju kivadlem. Jo, máte rozpětí, tabulka excelovská, tam je od 0 do 36. Vždycky se najdu, mám 5 let klientský praxi, tam zapisu do té tabulky ty věci od každého klienta, prostě co ho bylo, proč ho bylo v tom místě. Detailně to je zpracovaný v mých onlineových kurzech, kde se o to lidi můžou podívat. Nicméně, abych to nezakecal. Takže pán, teda měl syslí komplex, hrabivost, a to je to, že sbíral i hrníčky po babičce. Že měl doma i staré hrníčky po babičce, tepláky z věku nějakých 14-15 let, který si přece jenom občas můžu vzít. Jo? Vlastně zahromaděný ve starých energiích, ve starých věcech. A k tomu bohužel jako žádný, jo, když mu budu takhle dávat energii nebo budeme plynout, božský plynutí je pro mě zdroj, jo, to je prostě stejná práce se zdrojovou energií, která léčí, posouvá, ona vás může posunout hezky, proto taky lidi vždycky za mnou chodí a dělám po týdnech s těma lidma a oni říkají, tak ten týden byl jako super skvělej a já se tady kroutím prostě v zemnici a pak mám ještě z toho průjem a musím do výhřevky, do horké vody, abych to všechno za sebe opláchl, jo, ale tak to je princip té práce, jo. A takže jsme zpracovali téma to, že hromadí ty staré věci, on se to uvědomil, že to není dobrý a bingo, co se stalo? No přestalo bolet to břicho, že jo? Že vyhodil věci? No zpracoval jenom, udělali jsme téma. Přijímám, že hromadím staré věci, hromadím staré krámy, 10krát na hlas, dovoluju si vyhodit staré věci a teď dávám příklad, jo, nevím přesně, jak to bylo u něj, ale takovým způsobem koncipujeme ty věty. Dovoluji si vyházet staré věci ze svého života a přijmout nové energie. Když máte staré věci v životě, tak nemůžu nikdy chodit nový, že? Jo. Takže tak. Takže tohle to bylo jeho velké uvědomění a nutno říct, že prostě mu to pomohlo. No. Tak. Máš nějaké další příklady klientů? Já bych dal příklady vlastně, protože jsem se i hodně dlouho účastnil různých meditačních skupin, jo, každý týden meditační skupina, jo, z různých kurzů, i od lidí, co jsem doporučoval kdysi v rozhovorech. A já jsem zjistil jednu věc, že v těch meditačních skupinách každý týden je to cesta. Já chci, aby klient vždycky byl nezávislý po tom, co jako s ním skončím. Aby měl techniky, jak si může každý den pracovat sám se sebou, jak si přijímat ty emoce, jak si zvědomit to, co dělá špatně. Jakože ho chceš provést, ale potom chceš, aby pracoval samostatně. Jasně. Já chci, aby každý člověk byl jednotlivý, samostatný, protože z toho samostatnosti může pomáhat ostatním. Když bude závislý na mě, no tak jak asi jako řekne někomu, tak tam nějaký suchopár, mám úplně husí kůži. Jo? Já myslím, že diváci to taky můžou cítit. Ta nezávislost, ta svoboda je to, co kam vás máme vést. Nemáme vás vést rozhodně do toho, abyste byli závislí na mě jako na konzultátovi nebo na koučovi a každý týden se modlili za to, že se uvidíme. Já tohle to nechci. Jo? A zjistil jsem v těch kruzích, že to tak je. A že tam stále jsou třeba lidi, kteří, a teď tam příklad, jo. Měl jsem klienta, který přišel z jedné této meditační skupiny, protože trpěl bolestmi. Tady vlastně v té pravé části žeber ho to hodně bolelo a bolela ho i pravá ruka. A nevěděl, co s tím má dělat, protože 2 roky už ho to jako strašně bolelo a lékaři nepomohli žádné jiné techniky. Takže jsem si ho vzal do péče, udělali jsme konzultaci a každý týden v té skupině probíhalo léčení, meditace, jo, furt chodili nějaký entity pomáhat, jo, ale furt ho bolela ruka. Ne teda jenom tohoto jednoho člověka. A já jsem zjistil jednu věc. On dělá jako se svým tátou ve firmě. Jo? A opravdu ho bolela ruka jenom kvůli tomu, že vlastně nedokázal svému tátovi nastavit jasné hranice a pravidla. Ten táta ho tam využíval, on za rok najezdil 200 000 km v autě, firmu rozeběhnul a pak mu ještě byli jako nevděční brácha s otcem. Jo? Takže tohle jsme spravili to téma, tím pádem se opravila i bolest, přestalo to bolet a on nastavil ve firmě jasné pravidla a jako začalo to všechno fungovat bez bolestí. Jo? Nebo jsem měl jinýho klienta ze stejné meditační skupiny, zase spousta let. Jenom, že tě přeruší. Já bych se ještě chtěla zeptat něco k tomu předešlému klientovi. On navštěvoval třeba nějaké meditační skupiny nebo pracoval na sobě nějak? A ti myslíme toho s tou bolestí tady, z té firmy? Ano. To byla právě každý týden meditační skupina, která jako pracovala na to, aby byly léčení ti lidé. Ale dokud si neuvědomil prostě, že ten táta ho ve firmě využívá. Tak s tou bolestí nepohnul. Ne. Nikdo nepohnul s ničím. To nebyl jediný člověk, který byl v té skupině prostě s bolestmi. Jo, byl tam člověk, který měl bolesti pravý ruky. Neměl vůbec žádný peníze. A nechtěl nikdy za nic platit. Proto tam chodil, protože to bylo zadarmo. 5. čakra, komunikace zavřená. Měli jsme konzultaci jednu, kterou si zaplatil, pak nechtěl už dál pokračovat, ale bolest jsme vyřešili. Protože tam bylo jako všechno špatně nastavené od dětství, vlastně jako s příjmem peněz, z toho s tím vydáním. Tady se dostáváme jako k velkému tématu a to je vlastně, to se tady probíralo tisíckrát, ty odměny za to, kolik, co kdo má, jak dostat a rady zadarmo nebo za 500. Prosím, já bych tady rád řekl jednu věc, která je strašně důležitá. Hodně lidí, kteří vám pomáhají, blbě končí. Protože se vydají, úplně se vydají. Často to dělají za nějaké peníze, které nejsou adekvátní, nebo to dělají z čisté lásky k bližnímu, jo. Se rozdají všem ostatním a pak už nezbyde. Za mnou před Vánoci, bylo to v půlce prosince, přišla rakovina. Vlastně. Jo, moc milá, hodná. A říká Ondři, ještě chvíli to budeš dělat takhle a já přijdu do střev. A bude konec. Takže si uvědom, kolik toho dáváš, předělej systém práce a rozhodně se nepřepínej. Já jsem chtěl začít dělat zase od 1. ledna nebo 3. ledna. Díky tomu, že přišla rakovina, tak jsem zrušil klienty na 21, myslím, že tam bylo volno 22, 23, všechno jsem to zrušil. Odjel jsem na hory, byly to nejhezčí hory jako před Vánocem, nikdo tam nebyl, na Sněžíno, paráda. A celý leden jsem se vzal volno. Vodil jsem si udělat radost do Gruzie, zaležovat si poprvé v životě v hlubokém Brašanu, byla to ta nejlepší dovolená mýho života, myslel jsem si, že na to nemám, já jsem na to úplně v pohodě, udělali mi cenu, prostě všechno se poskládalo tak, jak mělo, jo. Byli tam filmaři, kteří točili zrovna mě, já jsem tam měl ty krásné záběry Prašanu. A celý leden jsem si dal volno, protože já prostě rakovinu nechci. Proč bych měl zemřít? Protože pomáhám někomu. Jo? To, že moji psi mi tady pomáhají se zátěžema, že mýho psa vlastně jsem musel minulý rok jako hodně ošetřovat, protože byl jako přetížený, ty pejsci to z vás tahají, zvířátka jakýkoliv, domácí mazlíčci. Já bych teda rád jenom otevřel jako oči lidem, abych jim řekl, vlastně kolik já jako Ondřej Suchopár jsem do sebe investoval minulý rok do zdraví. Jo? Aby jsem byl v pohodě, abych vám mohl pomáhat. A zároveň do toho počítám osobní seberozvoj, které jsou ty terapie, a to je to, že vlastně jdu cíleně po těch vzorečcích a s někým na tom pracuju tak, abych byl lepším, protože jsem vždycky jako trošku učitel ruštiny překvalifikovaný na angličtinu, jako vůči vám, jako klientům. Mám být o krok napřed, ale zároveň nejsem jako, jak to říct, no, sami si to přeberte. Tak, snažíme se být ti nejlepší. Takže můžeme to vzít třeba od září, anebo to vezmeme od července. Jo? Mám tady takhle jako aplikaci v telefonu, kde si píšu všechny příjmy a výdaje, to je dobrý. Spendí se to jmenuje, spend.de. Pak si víte, kolik si máte přát příští měsíc a už netočíte toho křečka v tom kolečku tolik, jo? Takže červenec. Osobní péče o mě a o mý psy, do toho počítám, jo? To jsou nějaký bikomy nebo prostě terapky, ani v tom nejsou vlastně doplňky výživy moc, jenom částečně. Takže, drazí přátelé a diváci, nebo byste viděli, kolik do sebe investuje člověk, který chce pomáhat vám a musí být zdravý. 8200 červenec za měsíc. Srpen 15900. Září to bylo 3000. Říjen, vždycky to je podle těch témat, který mám, jo? 7800. Listopad 8200 a prosinec 51 000. To už jsem byl úplně v háji. Musel jsem si koupit Somavry, ten nejsilnější, nejúčinnější, abych to vůbec dával. A pak jsem si dal už jenom volno. Tak. Já myslím, že to hovoří jasně. Jo? Já nechci rakovinu, nechci umírat pro pomoc ostatním, nemám potřebu a jenom tady chci otevřít trošku lidem oči. Tom, jako aby věděli, že vlastně pokud ta péče má být kvalitní, tak to je o tom, že já se neustále sebezdokonaluju, neustále se učím něco nového, když najdu nějakého dobrého terapeuta nebo kouče, hned se jako podívám, co bych tam ještě jako mohl zvědomit, co bych si jako mohl opravit, protože jsem prožil vztah, vlastně psychopatický vztah, já jako empat, hodný člověk, který vybral si strategii přežití, že bude pomáhat lidem v tom těžkém období dospívání, když mě opustila matka, pak přišla macecha, která mi zase vzala tátu. Jo, takže vlastně jsem byl 3krát opuštěný dítě. V 6 letech přišla ségra a z malého rozmazleného Ondráška se najednou stal odvrženec, který nedostal ani vaječný koněk, ani cukrový a ségra ho dostala. Jo? A mohla koukat na Ramba a no, tak. Pak ve 12 letech máma odešla na štědrý večer, bouchla dveřma a odešla a za 2-3 roky přišla macecha, která mu úplně sebrala tátu. Tohle to všechno vedlo vlastně k tomu, že jsem se začal jako velice zajímat o to, jak fungují lidi, jak funguje to, co je mezi nima. A na základě těchto traumatických zkušeností jsem jako začal tvořit nějaké vzorečky životní. Jeden z mých životních vzorečků bylo, nikdy se neožením, protože po svatbě se každá změní. Ja? Tak jsem si to prožil, protože jsem viděl, jak se začala chovat moje macecha po svatbě, že vlastně to začalo, a úplně otočila to chování, vlastně jak masa dala, tak najednou hotovo, a už uzavíráme. Jo? Už se můžu chovat tak, jak jsem se chtěla chovat vždycky. Jo? Moje manželka bývá udělala to samý. Ondřej se tam nepodíval ty vzorečku, protože jsem myslel, že to je v pohodě. Tak jsi to prožil. Jo? Bylo to skvělý. Dalo mi to neuvěřitelnou sílu. Manželství s psychopatem, narcisistním psychopatem vám dá sílu. Ale pak zase třeba začnete řešit to, že příliš vybuchujete v některých situacích. Jo? Tak se jde zase o to se vrátit do toho normálu. Takže na základě pouze prožitých zkušeností můžeme něco v tomhle životě dělat dál. Jo? Nestačí to přečíst v knížce, nestačí to jako nastudovat, musíme to prožít. Ta duše se učí tím, že prožívá. Ale rovnou se to zapisuje do toho těla. A mým úkolem je těm lidem dát novou šanci, aby nemuseli reinkarnovat dřív, nebo aby nemuseli jako se vlastně jako umírat prostě někde v bolestech, když to řeknu úplně hloupě, a nemocný. Tak já jim dám tu šanci znova vyčistit si ty torezní pola v tělech. Tím pádem prostě přijdou, jsou pak bez bolestí, bez nemocí, se vztahama, jo, a bavíme se tady o lidech, ne úplně obyčejných lidech. Jo. Za mnou chodí spousta lidí, vlastně, kteří jsou třeba nějakým způsobem známí. Jo. Protože furt ještě bolí to tělo. A dělají třeba nějakou svoji techniku, kterou prodávají. A to super, je to výborný, třeba jo, nějaký tancování se ženskýma, ženský kruhy, nebo něco, prostě, co je zábavný. Ale pro mě, pardon, já se asi příknu, já už nemůžu jinak. Pro mě to je jenom nadstavba. A já se tě aspoň zeptám, kdo jsou tvoji typiční klienti? No a to je pro mě nadstavba, jo. To je prostě, když máte hezký auto, tak to hezký auto, ten základ je pro mě měnit volej. To jsou ty emoce v těle. Ale já ho můžu celý den krásně leštit. Prostě rávky můžu naleštit, jo. Kapotu, jo. Přední okno můžu leštit. A to jsou pro mě ty různé techniky, které ajuhasku do něj lejt, jo. Když bude chtít pít auto ajuhasku, tak mu dám ajuhasku, jo. Ale jako myslím, že to nepomůže tomu oleji motoru. Takže a sám jsem si zažil jako velice traumatickou zkušenost po ajuhaska rituálu, kdy opravdu to nebylo dobrý v té psychice mý bývalý ženy. A bych řekl, že ten terapeut nás tam poškodil, jo? Nebo nějaký tantrický rituály, jo? Kdy jsme byli vysloveně poškozeni těmi terapeuty, protože tam bylo nějaké cvičení, které bylo o tom, že každý den se spolu máte jako vyspat na tantrickém retreatu, jo? A teď, ale oni se nezeptali, jestli ta žena třeba neměla jako nějaký traumatické zkušenosti sexuální, že? To je super pak někoho z nás nemělat každý den na posteli. Když to řeknu takhle přeženu, teda, jo? Takže je tady spousta takových věcí, které jsou OK, asi nejsou OK a já jsem z toho hodně prošel všechno, abych to poznal a pochopil. Tak děkuju za to, díky moc, že to vím. A díky moc, že teda za mnou chodí i lidi, kteří jsou třeba odborníci v oboru. Já tady můžu dát pár příkladů. Vlastně, a budu to dělat úplně anonymně. Rozhodně nechci, aby byl kdokoliv z těchto lidí identifikovatelný, prosím. Jenom zase divákům chci jakoby ukázat, že i když jakoby... I když třeba chcete dělat nějakou techniku a přijde vám to strašně sympatický, jo, různý děskyňky a mají míce rád a všechno možný, tak je to super, ale ono se to nepřepisuje v tom těle, pokud neřeknete přímo tu konkrétní emoci a to, čeho se chcete zbavit, ten vzoreček. Dává takhle smysl, Jani? Nebo i divákům? Dává. Aha. Tak dáme příklady. A... Dobře. Tak jo. Takže... Žena, která pracuje s ženami. Víc to jako nechci. Dáváš příklady svých typických klientů. Rozumím tomu správně? Tito klienti nejsou úplně typiční. Přišli s tím, že potřebují pomoc, pracují s lidmi, dobře. Ale když jsem řekl vlastně, jaký jsou ty reální výsledky, tak někteří pracovali, někteří ne. Tak. Dobře. No? Že často abych se v tom zorientovala. Často to nedovolilo to ego. Jo? Já dělám tohle, jak to, že to mám v tom těle takhle. Teď všechno to, co dělám, vlastně mělo sloužit k tomu, abych byla v pořádku. No a pak se vždycky ptám jenom na jednoduchou otázku. Tak proč tady sedíš? Když to je v pohodě. No mě bolí tělo. No aha, tak to asi nefunguje. Jako, musíme se podívat někam jinam. Jo? A tím, že... A to dávám v těch kurzech lidem, a už neříkám těm kurzům probuzení, že ten název se tady začal nějak jako, tak uchytávat na trhu, a nejsem spokojený s těmi ostatními probuzeními, tak jsem udělal transformační kurz, nechci, abych byl spojován, takže mám transformační kurz, kde vlastně jako transformujem ty lidi a tímto vítám do tohoto kurzu, prosím, i jako ezoteriky, jo, i lidi, kteří pracují s ostatními technikami, podívejte se do toho kurzu, protože já vám řeknu přesně, co, v jakém místě, jaký jsou tam emoce a doteďka jste to od nikoho nedostali, to je 5 let mý práce, prostě, kde já každý den pracuji s klienty a zapisuju to do těch tabulek, abyste to mohli mít vy. Jo, takže prochází mými kurzy i terapeuti a říkají, to je zajímavý, vlastně jsme vůbec nevěděli, co, kde, v jakém místě je. Jo? A mají třeba bolest pravýho ramena tady, jo? Tak tam mají 150 různých emocí a podívej se do toho a řeknou, to jsem já. To ono to cinkne. To je excelovská tabulka, projedu si to, řeknu si přijímám, dovoluju a centrum funguje. Ne na pár procent, jak tady v těchto případech, který za chvíli uvidíte, ale centrum začne fungovat okamžitě, jo? A nemusíte nikde jakoby celý víkend skákat ošovy dynamické meditace. Je to super, sám je dělám, nebo dělal jsem, ale trošku je tohle takový jednodušší, no? Ta ošovka je taková tvrdší. Takže jdeme na to. Takže žena, která dělá s ženami. Tak, byla tam velká bolest krku, neustálá bolest krku a já to řeknu po čakrách. První čakra, To jsou nohy, 28%, pro mě málo. Bedra, byly tam bolesti beder, druhá čakra 2%, to je strašně málo, do budoucna prostě problémy v přechodu, když nebylo kolem 40 let, problémy v přechodu, jo, ženský problémy, myomy, bolesti beder, typicky, jo, bolely bedra. Třetí čakra, oblast břicha 15%, čtvrtá čakra srdce 32%, tady bylo vidět, že se pracovalo s tou srdeční čakrou nějakým způsobem, ale ta žena neměla vůbec peníze a měla strašný problémy vlastně jako v komunikaci, ve vztazích a v práci, že vlastně nevěděla, co dělat, co vůbec dělat a jak to dělat. Na krku, krk, komunikace, práce 2%. Jo? Špatně nastavený zorečky z dětství. A bolesti čelisti, velký bolesti čelisti 3%. Jo? Tady šestá čakra, oblast hlavy 3%. Napojení na vyšší já a intuice 72, ovšem. Velká práce v těchto těch kruzích, jo? Tak. Dáme další ženu, co dělá s ženami. A i provozuje to plynutí božský. První čakra 30%. Druhá čakra 16. Takže to byly nohy 30, ženský pohlavní orgány bedra 16, břicho 42, hrudník. Ten byl na nějakých jako 40%, takže srdečnost, ano, na tom se hodně pracovalo. 40 pro mě jako není v moc běžné populaci. Pátá čakra, komunikace, práce 28 a hlava 18. Intuice 66. Ovšem, co je důležité, je se podívat na takové nastavení, vlastně jako, kde ten člověk je vnitřně na barometru chování. A to byl strach ze ztráty, jo? Je tam strach z opuštění otcem. Jo? Ta předchozí taky měla paní strach ze ztráty, je to vnitřní nastavení, jo, který nás neustále tlačí. Tady dáme příklad zase ženy, která pracuje s ženami, psycholožka. První čakra 20%, kosti šlachy klouby, druhá čakra ženský pohlavní orgány 3% bylo, třetí čakra břicho 14%, čtvrtá čakra oblast srdce, hodně se tam pracovalo v této oblasti, jo, nějaký lásky, 60%, komunikace práce, úspěšná, 90%, hlava, šikovná, 66%, intuice 96%, jo? Na tom barometru už byla v zájmu vlastně. Nicméně dělali jsme nějaké věci prostě tady v těchto oblastech. První, druhý čakry, dospívání, vztahy k rodičům, odpouštění a tak dále. Takže tohle to jsou výsledky lidí, kteří dělají jakoby s lidma. A mým cílem je, abych já byl tu nejlepší verzí sám sebe, abych tohleto všechno měl jako ty vzorečky po těle vyřešený. Oni se pak začnou ty kontrolky rozsvěcovat, když to bolí. Jo. A mohl dál pracovat s lidmi, no. Protože vlastně každý klient, který ke mně přijde, tak si nasává z toho mojeho vyššího já. Jo. Zároveň mu dávám tu léčitelskou energii, celou tu hodinu, co tady sedí. Takže jsou pak takový pěkně nadopovaní na další týden. Tak. Že to dává smysl. Takže chceš říct, ano, ano, takže chceš říct, že vlastně lidi, kteří pracují s lidmi, nesmí zapomínat na to, že mají pečovat sami o sebe. Jo? Jasně. Tak to je. Já jsem potkal, na jedné dovolení jsem potkal jednu paní psycholožku, náhoda u vody. Vůbec se neznáme, nikdy jsme spolu nepracovali. Ta paní dělala denně 16 klientů, 11 až 16 lidí. Jo. Vůbec nevím, jako, jak to mohla zvládat a do toho říkala, já se o sebe nestarám, já sebe zapomínám, vy máte takový hezký zuby, já jsem chtěl říct, ano, to byl zubař, jo, stálo to 3000 nebo 4. Jo, neinvestovala do sebe, jo, zapomíná na sebe, jo, my se manželé jsme takový šetřiví, to bude na srdíčku jenom, no. Jo, všechno vydám a nic si nezařídím pro sebe, všechno dám a nic sama sobě nic nedám, protože na sobě šetřím. A kde se to projeví teda? Na srdci? Tohle musím musel bych se podívat do tabulek, ale to myslím, že oblast srdeční čakry. Mm. Dobře. Nemít se rád, že? Nekoupit si ty věci hezký. Já jsem jako teď hodně strávil času na lyžích a zjistil jsem, že vlastně jsem vůbec jako nedával prostor sám sobě, že jsem buď to byl se psy, anebo na lyžích, jako sám, jsem jako moc nejezdil vlastně. Jo, že běžkoval jsem s nima a tak. A pak jsem zjistil, že jsem se ani nekoupil nový věci dlouhý léta na ty lyže. Tak jsem šel, koupil jsem si krásnou bundičku ve výprodeji. Jaký to byl pocit? No, jak papoušek jsem v tom chodil, že jo, celý den. No, teďka v tom chodím jak papoušek a furt si to tak hladím a říkám, a když jdu do kopce na těch běžkách, tak nejsem zapocený, je to super. Jo, je to o tom jenom, že vlastně lidi, kteří pracují s lidmi, zapomínají na to, že tady je ta základní složka a to jsou emoce, nemoce. Takže schodí na spousta různých krásných technik, ale je to to leštění toho auta. Jo? Tak. Nezapomínat na sebe. Jo, je to tak, no. Je to tak, jako hlavně pro terapeuty si myslím, že to je super, vlastně, aby se to zvědomili a zjistili, jako kde jsou, kde by mohli být, jo? Kde by vlastně jako měli pracovat. Jo? Je hodně terapeutů, který já třeba navštívím, jo, a oni mi říkají, my máme problémy zdravotní. Nabízím tu pomoc, říkám, jo, tady je možnost, abyste si to zjistili. Bohužel tam je často to ego. Jo. Já třeba, já jsem byl hodně asi vychovaný tím korporátem, protože jsem dělal vlastně, už ve 22 letech jsem byl obchodní ředitel Alcatelu a pak jsem dělal 10 let v Nokii, 5 let jsem byl obchodní ředitel Alcatelu Čechy Slovensko, pak 10 let v Nokii, dostal jsem do toho nabídku, abych dělal Rusko, celý Rusko v Nokii, celý Kazachstán mi chtěli dát, abych byl ředitel. Jo. K tomu byl v tom Rusku, tam byl jednou za měsíc tryskáč, jako pozici. To nebylo špatný. Obletět si, jako tak svítat ryskáčem za Noky, chodit a říkat, já jsem ředitel Nokia, dobrý den. A víš, co jsem udělal? Já jsem to nevzal nikdy. A víš proč? Protože jsem věděl, že budu chycenej v tom koloběhu toho křečka, a že budeme se honit takhle do kolečka a že mi úplně uteče ten život. Já jsem si tenkrát pořídil psa, já jsem našel do Moskvy pracovat kvůli tomu, že jsem měl psa. Jsem říkal, kde bys tam venčil? Tady za barákem mám les. To je pro mě důležitější. Takže určitě priority. To je pro tebe v životě důležité. A není to ta priorita práce non-stop, jo? Teď se taky učím. Dát si každý měsíc týden volna. Jo. Těžký někdy. Že vlastně měli jsme pracovat, že jo, máme mít výkon, máme jet na to, prostě výkon. A tyhle vzorce je taky určitě důležité, že si zpracovat a uvědomit si, že život není jenom o výkonu. Mně často klienti říkají, že nemůžou odjet na dovolenou. Na měsíc, ježiš, paní s rakovinou, že jo. Mě říká, nemůžu odjet. Se všechno jako zní, jako tady všechno spadne. Tak si postupně dala volno, jo, zjistila, že nemusí pracovat. Pak si znova jako zkouší nějaké další věci. To je jedno. V každém případě já vím, že jako já třeba mám ten systém nastavený tak, že ať mi to varuje. Jo? Ne vždycky musím být úplně vědomý, tak chci jenom varujte mi. Jo? Prosím, mám jet tady na ten seminář, jestli ne, tak mi píchněte kolou u auta. To stojí 200 korun to zalepit, to zvládnu, seminář by stál víc. Jo? Navíc já teda musím tady říct jednu věc. Prosím, spousta z těch věcí opravdu 2/3, řeknu úplně na rovinu, 2/3 z těch věcí, které se tváří, že jsou jako pozitivní, tak se tam připíchnete na nějakou negativní entitu, která z vás pak saje. Jo? Mám spoustu žen, kterými třeba, teď jsem měl jednu paní, říká, já nemám teďka peníze na ten váš kurz, protože jsem si zaplatila rejky. Jo? Říkám, super, a co řešíte? No, bolesti v těle, nešťastný vztahy, tak mám zaplacený rejky. A no a co se změnilo od té doby, co máte ty rejky v tom životě? Nic. No to nemůže být odpověď jako nic, že jako si zaplatím kurz a vlastně z toho nic není, jako výstup. Jo? Šalala, tady si hrát s energiema. Takže měl jsem jet na jeden seminář, kde bylo taky zasvěcení, rejky nějaký, jo? A Sirius a tamaty. Vždycky to vypadá úplně strašně sexy všechno. Jo? To je ten čertík, který láká, že jo? Na ty dušičky, vidíte, z těch pohárek to známe, ne? A přijdu k autu a garáž nejde otevřít. Auto se v noci otevřel kufr, takže zablokoval ty dveře od garáže. Takže já jsem musel vlézt jako tam spodem, jo, ten kufr odblokovat, zavřít. Říkám, to je asi divný tohleto. Jako, když můžeme otevřít autu, kufr v noci, jo, a zablokovat ty dveře. Nic, hlavička, egíčko, tak já tam stejně pojedu. Vycovám z té garáže a mám píchlý kolo. Když jsem se pak ptal v channelingu, jsem se tak jako poptával, co teda byl ten důvod, tak to byla na tebe nastražená past. Kdyby jsi tam jel, tak se necháš zasvětit. A nikdy dostaneš se na nějakou úroveň potenciálu takovouhle, ale nikdy se nedostaneš sem, kde ta tvoje původní a originální potenciální kapacita? Zůstala by se nám tady. To se ti rovnou zeptám, teda zasvěcení, co to vlastně je? A přece zasvěcení může být i dobré zasvěcení, ale teda říká, že může být i velmi špatné. Moje teta, která mě všechno naučila všechny ty léčení, tak mi posílala za jednou lékařskou někam do Svitav. Jo, ona byla velice dobrá, pracovala s kyvadlem, měl jsem, to bylo fakt 20 let, jsem měl zdravotní problémy, velký, o 15-16 let. Možná. A tahle paní prostě, protože kdykoliv jsem kamkoliv přišel, tak když byl někdo jako citlivý, tak říká, a vy můžete, jo, vy něco, jo, mnich na Bali, jo, vy můžete být mnich pro Českou i Slovenskou republiku nejvyšší a přejdu tamhle do Tajska, tam ten hlavní tantrik, zase ty můžeš, jako jo, a vždycky to jako poznají nějak, jako země, jo. Tak tahle to taky poznala a říká, já tě zasvětím, ať udělám rejky jedničku za 15 000, rejky dvojku za 15. Přejdu za tetou a ona říkám, hele, a tenkrát 15 000 bylo rozpeněz, ten jak dneska třeba 25, jo. A říkám, tady, ona říká, že jsem šikovnej, že já to mám, že no, budu taky léčit lidi, chceme udělat zasvěcení, jako za 15 000. A teta úplně rázně takhle, jako, a to ani náhodou. A říkám, jako proč? A říkám, tam tě budu posílat jako kvůli zdraví, OK, ona je šikovná, ale nebudeš dávat nikomu za nějaké zasvěcení. Jestli to má být v plánu a jestli to máš dostat, tak to dostaneš sám a od Pána Boha. Tak za tohle se neplatí, za zasvěcovačku. Takže si na to dávat pozor. Jo. A pak mi řekla, ty si za 13 000 koupíš letenku a platíš do Indie za Sai Babou a jestli to máš dostat, tak to dostaneš od něj a zadarmo. A ještě uvidíš v opice u toho. V Indii. Takže budeš mít ještě zážitek. Já jsem si koupil letenku fakt za 13, to byla za dobrou cenu. Odletěl jsem do té Indie a on opravdu přišel a ve snu mi dal to léčení. Jo? Ptal jsem se ho, jestli tenhle člověk může být zdravý. On mi říká, ano, jestli to je tvoje přání od srdce, tak ano. A pak jsem se ptal, jestli ještě další člověk může být zdravý z Metaliky. A on říká, občas můžeš a občas ne. Tenhle člověk porušil pravidlo s penězi, stal se velice chamtivým a tady ne. Ha. A zmizel. Jo? Takže dostal jsem zasvěcení zadarmo a to je to, jak by to mělo být. Nicméně za některé věci se platí. Jo? A platí se za ně, protože prostě to je ta energie, jo? To je to, že já musím chodit si dávat své zdraví do pořádku, pejsky dávat do pořádku, jo? Ale já nedělám třeba vůbec, neučím terapeuty v tuhletu chvíli, nedostal se mi do ruky člověk, který mu bych chtěl dát své znalosti. Jo? Že vlastně chci, aby si každý prošel to kolečko nejdřív sám pro sebe, udělal si ty domácí úkoly a podle toho, jak jakoby bude fungovat, tak podle toho se rozhodnu, jako jestli někoho vyškolím nebo ne, ale zatím se teda nestalo. Zatím jakoby čekám na ty uvědomělí, čekám na ty, vlastně ty, kteří se chtějí učit, kterým můžu dát ty znalosti. Úplně jinou otázku položím teďkon. Stek, kam se nám ukládá v těle? To znám moc dobře. Jo. Byl jsem hodně naštvaný na spoustu věcí. Na to, co se děje okolo, nebudem to ani komentovat, jako co se tady děje. To je svobodná vůle lidí, kteří se rozhodli už dávno. Podívejte se na Inelia Benz, Overview for 2022, je to anglicky, bohužel, a dávám to hodně jako poučení pro lidi, kteří mluví anglicky, na YouTube Inelia Benz, Overview for 2022. Přehled pro 2022. Ona vlastně velice jednoduše říká, a do té doby jsem naštvaný, že si to nechápu, ten systém okolo, jak to funguje. A ona to hezky vysvětlila, říká, to byla vůle lidí tohleto, protože oni nechtějí jít v tom zestupu, oni nechtějí na sebe ani pracovat, já to vidím dnes a denně, že spousta lidí na sebe fakt nechce makat, že radši prostě jdou do fitka, nebo něco začnou dělat jako jinýho, a když se mají podívat sami do sebe, jako do těch emocí, tak to neudělají, protože prostě je to jednodušší udělat jako jinou cestu, aby nemuseli jít k sobě. Teď už můžu jenom, teď mi říkají, že už můžu jenom plynout, tak budu plynout. Proč mi prosím vás bolí ta pravá noha? Málo plynete, nejste dostatečně v božství. Podruhé tam ta paní přijde. Proč mi prosím vás pořád bolí ta noha? Furt málo plynete. Takže vztek. Kam se vztekem? Jo? To nepomůže. Když řekne na ten vztek, jako málo plyneš, tak jim je to k ničemu. Jo, já potřebuji na svůj vztek pochopit to, že to, co se děje tady okolo, je svobodná vůle lidí. Extrémně jsem tlačil to, protože jsem věděl, že se někam řítí celý tady. Tak jsem tlačil to, že jsem to řešil na Facebooku, v hlavě od rána do večera. Furt jsem něco jako řešil, až můj pes začal pajdat. 3 měsíce pajdal. A tady dám zase příklad toho, prostě jako, jak se nemá pracovat. Jo? Šel jsem za jednou vědmou, dostal jsem na ní dobré doporučení a ta paní mi řekla, jo, pozor, až vám někdo bude taková silnější paní, jo? Dál nechci, jako, aby to... Říká, že je panenka Marie inkarnovaná něco. A ta mi řekla, úplný blábol, ten pes vám za chvíli zemře. On vám pajdá tu pravou, protože za chvíli umře. No a ty na to smí, kdo nesmí dovolit, jako říkat něco, že vám umře jako někdo blízký nebo pes. Jo. Kdybych nebyl silná osobnost, tak jsem to mohl začít projektovat a ten pes by opravdu umřel. Jo, v té svý realitě. Tak jsem šel za kamarádkou, která dělá kinesku, a říkám, hele, vytestuj mi to, proč pajdá 3 měsíce už, jako já se na to nemůžu koukat. Je to pochopitelně moje, to vím, a nevím, jako téma, jo, sám si nechci dělat to zrcadlo, protože by nebylo tak kvalitní. Říkám, vytestuj mi to ty. Tak mi to vytestovala a říká, víš co, ty tlačíš na věci, to je ta pravá ruka. A já říkám, ježí, to jsou všichni ti, co přijdou ty podnikatelé a manažeři, nebo vůbec i třeba sestřička zdravotní, která je vyčerpaná a bolí to tady, že všechno, celá ta pravá část. Tak jsem si to zpracoval, přijímám, dovolu si, odpouštím si a vědomě jsem si řekl, že od zítřka už to řešit nebudu. Nic z toho, že už to není můj problém, že to prostě nebudu se na to koukat, na to svýho pejska, jak pajdá. A víte, co se stalo druhý den? No ten pes přestal pajdat. To je první část, jo? Takže to svíře to zpracovalo za mě, aby mě nemusela bolet ta ruka. Druhá část se vstekem je chodit. Pro mě chodit na procházky, vychodit to, jo? Třeba to i vypsat nebo namluvit do toho telefonu, do videa a pak to nikdy nezveřejnit. Pro mě funguje pohyb v přírodě, na vztek nejlíp. Jo? Po ránu si zadejchat, zameditovat, ne vždycky se to povede, ten den je pak potom pochopitelně jiný. No a v každém případě teda chodit. Běžkovat. Jo? Pohybovat se. Jaké chystáš kurzy? Je to, vlastně chystám neustále, já jsem přestal dělat ten kurz probuzení, protože prostě jsem zjistil jednu věc. My všichni jsme z povahy líní. Pardon? My všichni jsme z povahy líní. Dobře. Líní. Je to tak. I já. To jako, o tom žádná. Ta sebedisciplína, sebekázeň je tady velice důležitá. Jo? Já jsem to měl v sobě, tu sebedisciplínu a sebekázeň v tom, že vím, že tady nějaký posun a že proto musím pracovat. Přetáhnu jsem to do tlaku, mám to nechat puštěný, nechat to jen tak být, aby to nebylo v těle. Jo? To uvědomění, že se to má stáhnout. Moje kurzy. Sebeuvědomění, moje kurzy. Takže kurzy jsem přestal dělat, vlastně kurz probuzení, protože to byl kurz, který si lidi koupili a skončilo to jako s knížkou. Jo? Tady za mnou tady vidíte spoustu knížek. Ne, všechny jsem četl, ale mám je moc rád. Ale asi mi moc nepomohli, jsem je nepřečet. Jo? A spousta lidí si ty kurzy koupilo a málo kdo v tom dělalo. Takže jsem udělal to, že jsem ty kurzy zrušil, kurz probuzení, protože kdo se chtěl probudit, ten už se probudil. Ten už ví, že na sobě má pracovat. A nehledat tu pomoc jako externě v tom strachu. Ta planeta nechce lidi se strachem. Ta planeta chce svobodný jedince. Musí oklepat. A já jsem vlastně udělal nový transformační kurz, protože spousta lidí i z ezoteriky třeba řekla, já jsem říkal, mám tady kurz Probuď se. A já už jsem probuzená, jo? Ale paní neměla ani vyřešený vztah s otcem třeba, jo? A... takže jsme udělali nějaké kroky a vyřešilo se, ale to jsem musel udělat s těmi lidmi v transformačním kurzu. Jo? Ten transformační kurz je nacpanej mojí podporou, kdy každý týden se potkávám s těmi lidmi, zpracovávám jejich témata, pomáhám jim vytestovat, kolik mají odpouštět tátovi, v jakém místě mají kolik procent energie, kde, když je to teda ještě bolí, co neudělali. Jo? Měl jsem třeba jednu paní teďka v transformačním kurzu, která, když jsme byli u 5. čakry u krku, a ona byla ještě furt ve 2. Ta by se úplně zasekla, kdyby měla pracovat sama. Jo? A já říkám, při jedné konzultaci, jo, vždycky na Zoomu to děláme, od 6 hodin, úterý nebo středy. Říkám, no ale vy neustále se staráte o ostatní lidi a zapomínáte sama na sebe. Jak dlouho to chcete dělat? Teď vám vůbec nefungují jako bedra, jo, bolí, ženský pohlavní orgány nefungují, myomy, teď jako z tohohle toho budete mít jednou zdravotní problémy. A ona se to uvědomila a pak začala jako velice intenzivně pracovat. Poplakala si, jo, že furt myslí na ostatní, že by furt něco zařizovala pro všechny, jo, že sama na sebe zapomíná. No a od té doby vidím jako po každý na všech setkáních i na externích jako zkouškách, kde vlastně já dělám, když lidi půjdou ke mně na stránky a nechají tam kontakt v tom newsletteru, odebírá novinky, tak dostanete e-mailem vždycky jako informace, kdy dělám jednou za čas takový Zoom konference o zdraví, kdy vám vytestuju, nakolik fungujete v těle, co tam je ten problém, jo, s čím se dá pracovat. No a tohle je takový velký halo moment vždycky pro ty lidi. Takže v tom mém kurzu je nacpaný kompletně celé tělo, celá moje praxe pětiletá, jo, je to úplně nově přetočený, je to úplně nový kurz transformační, je to úplně zjednodušený. Každý týden dostáváte podporu ode mě, je to 12-týdenní kurz, kde prostě jedeme 12 týdnů intenzivně a já se vás kontroluju, jo, jestli teda opravdu pracujete nebo ne. A ty výsledky tam pak jsou. Když se nekontrolují ty věci, tak tam pak ty výsledky často nejsou, teda bohužel. Ale máme jako hezký příběhy od lidí. Teď z toho kurzu byl tam jeden účastník, Štefán, jo, to můžu zmínit, protože mám hodně povolení. Zase aktivní člověk, jako hodně sportovec, horský kolo, neustále. Nemohl už jezdit na horském kole, jak ho bolely nohy. A jeden den si ty emoce v těch nohách prostě vyčistil, zpracoval, našel si to. Plus první trozní pole, minus první trozní pole, jedna neutrální trozní pole, první čakra, hotovo, šalala. A druhý den, a tu recenzi tam mám u sebe na webu, šel na kolo. A oni ho ty nohy nebolely. Ku podivu vůbec už. A už doteďka ho nebolej. Vrcholový sportovec mohl zase začít sportovat na kole a teď do toho začal ještě měnit práci. Říká, hele, já jsem si tady přál, jako, že chci vlastně nedělat to, co dělám, že chci montovat ty kola, že mi to hrozně baví a teď tady jdu do obchodu a tady sedí pán v tom obchodě a říká, tady mám 30 rozmontovaných kol a nevím, kdo mi to udělá. A on tam stojí a on mi říká, on tam stál a říká, tak já bych vám s tím pomohl, že? Mě to hrozně baví. No. Jo? To jsou ty zázraky, když na sebe začnete pracovat, zase usí kůže. Jo? A pak vám to začne chodit takhle hezky všechno, ale všichni čekají tady prostě pro boha na těch pár lidí ještě, jako, který tady jako chtějí, nebo páry. Jako drtivá většina populace se nechala zblbnout. Úplně v pohodě. Takže pro ty, kteří se nenechali zblbnout a kteří by na sebe chtěli pracovat, nabízím na stránkách ondřejsuchopár.cz to, že můžu přijít, podívat se na transformační kurzy. Osobní konzultace jsou bohužel dost plný. Tam je čekací doba čtvrt roku, půl roku, někdy 3/4 roku. Jo, a proto mám tyhle transformační kurzy. Jo. Tím neříkám, že by lidi neměli jít jako na seznam, třeba na čekačku na coaching osobní. Jo. Je to hodně v detailu. Na druhou stranu prostě jako nabízím tohleto, protože je to práce, která dává smysl. Je to práce, která dává smysl i pro lidi, kteří už jako hodně na sobě pracovali, tak prosím odložte trošku na chvíli to svoje ego, pojďte se do toho podívat a hledám i lidi jako další, kteří budou pak pomáhat dalším lidem, protože tady jsem jenom jako jeden já a nechci se zase úplně zničit. No. Tak takže tak. Děkujeme a budeme se těšit na tebe zase příště. Moc a moc děkuju všem, děkuju cestám k sobě za to, že jste udělali tolik práce za tolik let, děkuju i tobě, děkuju týmu, který není vidět tady zpovzdálí, který nás tady kontroluje, takže jestli můžu zmínit Dianku, jestli se nám připne, nevím, jestli se nám nepřipne, tam tady dělá tenhle rozhovor, možná ji můžeme zamávat takhle virtuálně, že děkujem, možná se nám nechce asi ukázat. Nepřipne, ale slyší tě. Ne, ale děkuju. Ale děkuju všem, děkuju fakt za to, že tady s vámi můžu být a že jste udělali tenhle ten krásný bezpečný prostor pro diváky, kde můžeme jako říkat ty věci tak, jak je cítíme. Tak díky. Ahoj.